Pakistáni a může to začít. Ticho, no? Tak, dobrý den. První dějství. Naši piráti se plavili na širém moři a u toho si zpívali svůj pokřik. A jak tak zpívali, nevšimli si, že před nimi jsou útesy, do kterých kvůli toho narazili. My jsme super stoskotanci a taky jsme velcí kanci. Beča je naše devoucí, za chvíli bude konoucí. My ale zachráníme, na obrátku pověsíme. Promíňme, čo je to jsou, to je jenom věříček fou. Plavíme se nahoru dál, ať každý pozná, kdo je tu král. Ho, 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 strosu na si jedou! Útes, wow! Píše. Co se děje? Co koupil ode mě? Něco se nepovedlo. Tak se piráti rozhodli prozkoumat ostrov jménem Ara. A když ho prozkoumávali, tak se narazili na záhadný palác. Co to tu je za palác? Asi jo, jdeme se podívat, kde jdeme. Dobrý den, piráti, jsi v mém paláci. Jsi prohlédnat můj palác? Ne, hoky ticho. Druhé dějství. Všichni se snažili získat srdce papouští královny a tak vám o tom povyprávím. Jako první se o ní snažil pirátský kuchař. Snažil se jí vařit nejlepší pochoutky a tak vařil, vařil a vařil. Kuchař ale neuspěl. Jako druhý se o ní snažil o královnu obyčejný opilec. Druhý ale taky neuspěl. Jako třetí o ní usilovali dva tanečníci. Mrtvý pirát a uvtěka. Bienvenidos a la cripta. Dame tu cosita. Dame tu cosita. Dame tu cosita. Dame tu cosita. Královna se sice zasmála, ale taky neuspěli. Vtěrka se ovšem nepřestala snažit. Jako čtvrtý se pokusil o královnu klasický pirát. On, jak už asi tušíte, tak pirát Kuba sice zabil piráta Dana, ale také nezískal královnino srdce. Jako pátý z okrávnou ruku ucházel kapitán pirátské lodi Vadim. Za pomoci svého pobočníka Saši kapitán bojoval do posledních sil, ale... Ale jeho pobočník Saša se spikl proti kapitánovi a zabil ho společně s nejsilnějším mrtvým pirátem. Ani ti od tu královny však neuspěli. Vtěrka se ovšem tak moc vstírala ke královně, až se vetřela do jejího srdce. A byla svatba. Konala se hostina a na ní samozřejmě hrála písnička. Bienvenidos a la cripta. Dame tu cosita.